Dámy a pánové, hledaný není člověk. Jeho domovem je křoví. Střílejte na komoru. Dotazy? Jo, mám tady dotaz. Kdy budeme moct zapálit pochodně? Až se setmí. Rozumím. Jo, ještě jednu otázku tu mám. Co kdyby náhodou někdo už tu pochodeň zapálil? Jako, bylo by dobrý, kdyby mohl nechat zapálenou, co?